Čau, tady Jakub a vítej u dalšího videa. Tentokrát na první pohled zdánlivě úplně jasný téma, a to je to, jak by si měl vnímat noc v klubu. Problém je, že když se standardně klub dostane do klubu, tak v podstatě spanikaří. Všechny okolní věmy a celá ta situace na něj zapůsobí tak, že ztratí kontrolu, půdu pod nohama a začne se přizpůsobovat a začne být tedy reaktivní na základě toho, co vidí a zažívá kolem. Já bych řekl na začátek, že je potřeba, kdykoliv jdeš do klubu nebo potažmo i do baru, si umět samotnou noc rozprostřít. A to jak časově, tak v rámci nějaké energie a dalších věcí. Já jsem měl v minulosti obrovský problém a to byl ten, že jsem se vždycky na začátku nebo v první části noci vyčerpal. A to znamená, že někdy po půlnoci, maximálně v jednu ve dvě, jsem byl tak hotový, že i kdybych měl šanci nějakou už konkrétní holku otáhnout domů, tak to stěžoval ten fakt, že jsem byl prostě jednoduše vyčerpaný. Pak jsem si uvědomil, v čem byl ten zakopaný pes, v čem byl ten problém. Já jsem věnoval obrovskou energii interakcím, které na začátku stejně ani z logického hlediska nemohly dopadnout, protože, jak už možná víš i z našich videí, tak je velmi, velmi netradiční, řekněme, aby si, řekněme, oslovil holku v 9 nebo v 10 večer a hned si otáhl domů, pokud holka chce prožít celou noc v klubu. Takže jakým způsobem vnímám samotnou noc v klubu? Vnímám to jako jednu velkou interakci, která je rozdělená do nějakých mikrointerakcí s různýma osobama. Ale znova říkám, samotnou noc v klubu vnímám jako jednu nikdy nekončící interakci. To je můj koncept. To znamená, v tu chvíli, kdy já třeba oslovím nějakou holku, řekněme v 10 večer, tak přece to neznamená, že ta holka mě odmítla. A taky to neznamená, že později téhož večera se k té holce nemůžu vrátit a nemůžu se s ní dál bavit. Tohle je strašně důležitý. Kluci mají pocit, že mají na všechno jenom jednu šanci a že jakmile ta holka nereaguje skvěle, tak je konec hry. Není to pravda. Já častokrát používám koncepty, jako je opakovaný oslovení, jako je v podstatě navrácení se do té interakce, jako je záměrný opuštění předčasně interakce, pokud ta situace k tomu jasně naznačuje a další věci. To znamená, co k tomu chci říct. Ten základní koncept je takovej, že pokud ty vnímáš teda tu noc jako jednu dlouhou interakci, tak jediný, s čím musíš umět pracovat, jsou časové úseky. A uvědomit si, že v rámci noci se lidi různě chovají. To znamená, nemůžeš očekávat stejný výsledek v 10 večer jako ve 3 ráno, nebo aspoň ne ve většině případů. Pokud by tě zajímalo víc informací a konkrétních tipů, jak se teda naučit seznamovat v klubech, barech v rámci celé noci, tak jsem nedávno vydal unikátní program Systém hry. Systém hry je uceleným, tedy komprehensivním rozborem a konceptem samotný sociální dynamiky a naprosto celistvým uspořádáním od A do Z, jak se seznamovat. A kromě noci, nebo respektive kromě toho, jak se seznamovat v noci, v klubech a v barech, tam máš samozřejmě, jak se seznamovat přes den. Máš tam to, jak ty holce napsat, máš tam průběh samotného rande. Máš v podstatě jasný návod a koncept, jak docílit toho, aby se dokázal holku zbalit. A je jedno, jestli z ní chceš udělat přítelkyni, nebo to bude tvoje další kamarádka s výhodami, nebo jak někdo říká, milenka, je to jedno. V podstatě těch možností tam je samozřejmě hromada. To znamená, pokud by tě zajímalo víc informací, udělej jednu jednoduchou věc. Tady dole pod videem ti nechávám odkaz na samotný systém hry. Podívej se, co ti může nabídnout a udělej rozhodnutí teďka. Nebuď jeden z těch lidí, který všechno odkládají, až nakonec nemá nic. Takže budu se těšit uvnitř systému hry. Měj se krásně, loučím se. Čau.